Taková tlama! Taková tlama! Takový trošku pet. Takový úplně jako wow! Se tam natáh jako hodiny. A ty si máme hromadno. Jo, všichni na ně! Kubo, jeden za všechno, všichni na Waldmana. Obek. 2, 1, hromada! Eriku, ty taky! Vyšámnek. Já potřebuji, že jdeš taky. Ale oni tam jsou. Nevadí. Já bych řekl, jo, už seš, Marku. Ne, ještě no, na tamto mladě už taky tak nejde. Ty můžete uhnout. Chci platit. Jdou se přidat. Už se to pere. Já se pozdám, jo? Kurňo.